Střední škola Slavkov Austerlitz poskytuje komplexní vzdělání v řadě atraktivních oborů. Zájemcům přináší studium v oblastech od gastronomie přes technické a řemeslné obory až po ty nástavbové z oblasti podnikání nebo veřejné správy. Na úspěšnou kariéru v dynamickém prostředí gastronomie připraví žáky obor kuchař-číšník. Díky spolupráci s předními profesionály v oboru se žáci seznámí s nejnovějšími trendy, technikami a know-how a získají dokonalou výbavu v podobě cenných zkušeností z reálné praxe. Obor cukrář rozvine kreativitu a dovednosti v moderně vybavených cukrářských dílnách, kde se žáci mohou učit od skutečných mistrů svého řemesla. Třeba jako na Dni s odborníky, který Slavkovská škola pořádá pro své žáky každý rok. Já se do Slavkova vracím velmi rád. Myslím, že jsem tady 6. rok a mám tu čest vnímat ten progres, takže vím, že ta moje práce nepadá vniveč, že padá na úrodnou půdu. Máme za sebou českou cukrařinu, máme za sebou francouzskou pekařinu a letos padla řada na francouzskou cukrařinu, takže jsme se věnovali a věnujeme se takové té typické francouzské patisserii. Základem každé dobré práce a úspěšného výrobku jsou kvalitní ingredience. Ve slavkovských dílnách k cukrářské práci rozhodně nechybí. Používají fantastické ingredience, což není úplný standard na středních školách nebo na učilištích, takže používají pravou čokoládu, pravou vanilku, pravou smetanu a je to prostě tak, jak to má být. Ti, kdo na místo gastronomie upřednostní práci se dřevem, si v rámci oboru truhlář osvojí tradiční řemeslo zhotovení nábytku a dřevěných výrobků. Šikovní truhláři jsou na trhu práce stále vysoce cenění. Po získání zkušeností si absolventi mohou otevřít i vlastní truhlářskou dílnu. V oboru automechanik se žáci naučí diagnostikovat a opravovat moderní vozy. Studenti se mohou zaměřit na hybridní nebo elektrická auta a seznámit se s nejnovějšími technologiemi v oboru. Obor otevírá dveře do světa automobilového servisu i k vlastnímu podnikání. Co se studenti naučí, si na střední škole Slavkov Austerlitz rovnou i vyzkouší v praxi. Obor hotelnictví a turismus připraví studenty na komplexní hotelový provoz, management a marketing, přičemž zdůrazní také jazykové dovednosti a mezinárodní praxi. Znalosti a dovednosti si studenti rozšíří na odborných kurzech. Vybrat si mohou třeba kurz baristický, barmanský, someliérský, carvingový, kurz studené kuchyně nebo kurz hotelového animátora. Škola za svou činnost právem získala i certifikaci odborných škol. Škola Slavkov u Brna je mezi 8 nejlepšími školami v České republice. Ať jsme se šli podívat na jakýkoliv provoz, tak vše bylo perfektní. Musím říct, že žákům se tu věnují, prostory pro výuku jsou nadstandardní a vše probíhá tak, jak má. Další z oborů, veřejnosprávní činnost, uvede žáky do tajů práva, veřejné správy, ekonomiky a soudnictví. Studenti se naučí praktické dovednosti, které je připraví na práci ve státní správě a samosprávě nebo v justici. Absolventi mohou pak pracovat jako referenti na úřadech nebo jako administrativní pracovníci v advokátních a notářských kancelářích či ve státním zastupitelství. Všem, kdo vlastní výuční list a chtějí si dodělat maturitu, přináší škola obor podnikání. Studentům poskytne znalosti z managementu, účetnictví i daní, které jsou klíčem k úspěšnému vedení vlastního podniku. Žáci navíc získají dovednosti v účetním programu, rozšíří si povědomí o marketingu i informačních technologiích a díky angličtině budou připraveni i na podnikání v zahraničí. Na střední škole Slavkov Austerlitz najdou studenti vedle odbornosti také skvělou atmosféru a přátelský přístup, které studium promění v příjemné a inspirativní. Na téhle škole je nejdůležitější, si myslím, ten lidský element. Ta škola není úplně tak veliká. Všichni tady o sobě vědí, fungují jako tým a to si myslím, že tuhle školu posouvá tam, kde je.